Vítám vás u nového videa a dneska s váma chci podívat na groomer. Groomer je určen k pravidelné, časté a šetrné péči o trávník. Vertikálně prořezává trávník, zkracuje horizontální odnože a zbavuje trávník plsti. Pravidelným používáním groomeru dosáhnete hustějšího, zdravějšího a rovnoměrně rostoucího trávníku. Grooming trávníku je šetrný zásah a lze provádět klidně každý týden. Tato kazeta je určena pokročilým trávníkářům, kteří pro svůj trávník vyžadují to nejlepší a jsou odhodlaní dosáhnout skvělých výsledků. No tak to já jsem. Ale to hlavní očekávání je, že mi to pomůže zbavit se lipnice roční. Tak se jdem na to podívat. Trávník byl posečen 2 dny zpátky na 10 mm. A je to právě necelých 6 týdnů od aerifikace, zapískování a celopřesevu. Jsou tady pořád místa, kde se to úplně neuchytilo. Už jsem prováděl 2x dosev. A tady na těch místech, teďka to naštěstí není vidět, protože to je krátký, tak je právě spousta lipnice. Takže my teďka to vyzkoušíme na půlce zahrady. Támhle tu část teďka dělat nemůžu, právě proto, abych si neponičil ty dosetý místa. I když ten groomer se vlastně používá tak, že se jenom lehce dotéká země, neměl by to prořezávat stejně jako právě vertikutační kazeta, tak to nebudu riskovat a udělám jenom polovinu zahrady. A navíc ta lipnice se právě hlavně nachází tady v té části. Pozemek má celkem 250 metrů čtverečních travnaté plochy. Je to vlastně i za domem, kde té lipnice je také hodně. A jdeme vyzkoušet a uvidíme, kolik toho pozbíráme. Je sobota, 7:30 ráno. Tak to třeba budete mít i se záběrem, jak mě sousedi mlátí za to, že je tady budím. Tady je krásně vidět, jak tu lipnici zvedá. A zdá se mi, že to líp funguje, když ji táhnu zpátky na zpátečku. Spousta lipnice to vytrhalo. A teď se to nevytrhalo. Tak ji takhle postavilo. Takže doufám, že to je na tom videu vidět. To je to staví trávu, která tam zapadla v tom trávníku. Víc jak 50% z vás nemá přihlášený odběr tohoto kanálu, což si myslím, že je škoda. Klikněte na tlačítko odebírat vlevo dole pod tímhle videem. Uděláte mi tím obrovskou radost. Děkuju.
Tohle to jsem přejel dopředu i po zpátku a tady vidíte, jak ta tráva stojí. Jak jí to nadzvedlo. Jinak tady vlastně leží takhle. Tady to je klasický stav. Lipnice. Jo. Tahle část udělaná není. No a tady pak padá takhle. Krásně to postaví tu trávu, kterou vy běžně neposekáte. Myslím si, že nějakou tu lipnici to vytrhává. Bohužel, ale ne všechno. Já tu část jednu jsem vzal do kříže. Myslím si, že to je výrazně lepší. No a je to. Zhruba po hodině mám hotovo. Nakonec jsem vzal celou zahradu, protože mi to přišlo docela šetrný. Já jsem teda pak ještě o milimetr to zvedl, protože mě přišlo, že to tam hází docela dost líny. Takže jsem to zvedl, ale nelítalo tam zase do toho koše tolik trávy. Pozbíral jsem vlastně jenom dva plný koše z tohohle pozemku. No a tady, kde ty lipnice bylo úplně nejvíc, tak tady jsem to vzal vlastně do kříže. No, takže chtělo by to možná vyčesat a pak až posekat. Ale možná to není tak hrozný. Možná teďka posekám. A tady to vidíte, jo. Prostě jenom se to dotklo lehce země a postavilo to tady ty ošklivý rostlinky. Jsem tam to nějakou vytrhlo, protože ona ta lipnice nemá zas tak hluboký kořeny. Ale když toho máte víc, tak prostě se všechny zbavíte. A tím, jak já to mám posekaný nakrátko, tak ta lipnice ani nebyla všude vidět, jo. Ale teďka podívejte se. Teďka to tady všechno stojí. A já to teďka všechno vzít na 10 mm nebo 9. Jsme u konce, trávník je posečený na 10 mm. Teďka už jenom zbývá, abyste dali like, odběr, tak jak jste zvyklí. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte krásný zbytek dne. Čau.